one. Čus lidi, já vás vítám u tohohle nového vlogu. Já jsem Mafa.cz a dneska bych chtěl mluvit o mým kanálu. Za první tady máme vlog. Vlogy budu natáčet pro to, jak budu chtít. Jestli mě něco napadne a já budu, když něco napadne vás, napište mi to do komentáře a určitě se uvidíme. Se teďka, jestli se ptáte, kde jsem, tak jsem v klubu. Tady to je na Drbině, tady teďka vám představím takového jednoho kolegu. Tady Martina. Je netoč! A když by se šel, tak je to na Drbině, můžete si mít 12 a má to tady hned u zastávky. No, aby jsme se vrátili k mému vlogu. Tady bych chtěl mluvit o... Když bych chtěl natočit nějakou challenge. Nemůžete se ptát kdy a kdo to budu dělat podle toho, jak mě, když mě něco zase napadne, nebo když se něco napadne vás, tak to si můžete napsat dolů do komentáře a určitě se uvidí. Za třetí, tady máme pranky. Pranky budu natáčet podle toho, jak někoho potkám, nechci moc natáčet sám, protože když natáčím sám, tak nestíhám mluvit a u toho, jako, prostě, abych držel v ruce telefon a u toho mluvil s někým jiným a nekoukal jsem na ten telefon, abych věděl, jestli vůbec mířím na sebe nebo mířím někam vedle. A co dále? No, u pranku, když budete chtít, abych jste mi řekli o čem, tak mi to napište taky do komentáře a určitě to natočím. Za třetí tady máme Snapchat. Omlouvám se, ten Snapchat, že dneska byl takový krátký, ale musím tam ještě něco dostříhat, takže tohle jsem vystřelil, dal jsem to celý dohromady a dal jsem to do toho YouTubečka. A další bude asi zítra další video. Teďka tam jedno dolů stříhám, ale vůbec nevím, kdy ho vyjdu, jestli vůbec vyjde, protože je takový divný špatný zvuk. Někde dobrý, někde špatný. Co dál? No, co dále bych mohl říct? Let's play, nevím, jestli budu natáčet, to podle toho, jestli najdu nějaký dobrý program na to, abych mohl natáčet tu obrazovku. Fakt nevím, jestli byste chtěli, tak se vám fakt omlouvám, ale já vám však dám nějaký video, kdybych se náhodou někdy rozhodl, že budu natáčet. Pak ještě bych se vám strašně chtěl omluvit za ten za tu challenge, co jsme dneska točili a že jsme ji nedotočili celou. Já jsem měl málo paměti už a nechtěl jsem vymazat tento dlouhý video, protože tam jsou určitě nějaké dobré ukázky. Nechtěl jsem nějak ten telefon vymazat celý, aby vůbec se mi nezmazalo všechno. No, když jsem to vystřihl, to nejlepší jsem tam dal, pak ke konci jste měli tam to další video, jak jsem se vám omlouval. Tak doufám, že to bude v pohodě a já se právě s váma loučím, tak si mějte. Čus!